Jaroslav Fabián, ktorý už odjel. Díky. Moc děkuji všem. No, vy dojďte tu tašku za 3,5 litru kůži, tak musíte konat šatku. 3333, kterou poslou Díky. Stoj! Super, pojď. Pojď, pojď, hezky. Super. Bomba. Pojď. Super. Krásně jde. Pojď, zatím to je super, tyjo. Teď máš asi minutu. Pojď, jedna, čtyři, dva, tři, čtyři a zpátky. Pojď, jedna, pojď, pojď, pojď. Dva, tři, čtyři, super. A bomby, pojď, pojď, pojď. Minuta a půl, a pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, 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 rozběhni to! Jdeš na Romana, pojď! Pojď, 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 pojď! Dožeň to, pojď! Makej, pojď, pojď! Dej, 10 vteřin, pojď, pojď, pojď! Časem jenom časem, jenom se přidržení!